Čau lidi, vítejte do dalšího videa a dneska tu máme po nějaký té době další informačku. Jsou tu vlastně dvě hlavní otázky. Kde jsem byl, proč 2 týdny zase nebyly videa a co bude dál. Takže k té první otázce, kde jsem byl. Byl jsem na 2 dovolených hnedka po sobě, takže proto 2 týdny nebyla videa. Je to v podstatě jednoduchý, byl jsem nejdřív v Harachově, potom v Doxech, což možná někomu z vás něco připomíná, tomu se dostaneme za chvíli. Ale v podstatě důležité je, že 2 týdny jsem nemohl natáčet videa kvůli tomu, že jsem prostě byl pryč a já si sebou si mikrofon a počítač fakt brát nebudu. Každopádně na té druhé dovolené jsem přeci jenom něco natáčel a ty z vás, co mě sledujou díly jak rok, nebo díly jak asi 10 měsíců, tak pravděpodobně vědí co. Byl jsem tam s bratrancem, byl jsem tam i s Lalanou, takže asi víte, co se stane, když my 3 jsme spolu na dovolený. Vznikne nějaký minifilm a samozřejmě nemohl si odpustit pokračování mého nejslavnějšího minifilmu Smoky Mana, takže v nejbližší době vyjde Smoky Man číslo 2. Takže máte se na co těšit, dával jsem dokonce, ptal jsem se vás v komunitě, jestli z vás to někdo uhodne, co jsme tam točili, a bohužel jsem zjistil, že nikdo z vás to neuhod, nebo aspoň v té době, kdy jsem se na to koukal, kdy tam bylo asi, nevím, 50 komentářů nebo tak. Takže tak, vyjde nový minifilm, který určitě bude lepší než ten předchozí Smoky Man, takže určitě si máte na co těšit, ale teďka otázce číslo 2 a to, co bude dál. No, popravdě, já sám nevím. Nejsem si jistý, co chci točit dál, ale, nebo v podstatě mám jistou myšlenku, ale radši to tu nechci vás rozebírat, kdybych se rozhodl, že to točit nebudu. Každopádně, co vím jistě, je, že vyjdou ještě 2 videa z Clash Royale. První, jak pušuju na začátku sezóny, to budu točit za chvíli, a druhý, jak counterovat a používat elity, na což vy už asi dlouho čekáte. Takže bude to sice trvat docela dlouho natočit, to jak counterovat a používat elity, takže budete si muset chvíli počkat a právě proto budu točit ještě to jedno video z toho puše, což je jednoduchý, takže já mu se mrsknu, abyste se měli na co dívat. No a pak až vydám tady ty 2 videa, tak samozřejmě vyjde Smoky Man 2, a potom, no, asi si dám menší pauzu, nebo něco takového. A proč si vlastně budu dávat pauzu? Není to kvůli tomu, že mě natáčet videa už nebavilo, ale nebaví mě natáčet Clash Royale a jiný hry, nechci natáčet hry, vůbec si s tím skončit, a chci natáčet něco úplně jiného, ale můj skill v editování na to není dostatečný. Takže mezi tím, co si dám pauzu, si hodlám stáhnout nový program, možná ho znáte, doteď jsem editoval videa v Sony Vegas, takže si hodlám stáhnout Adobe Premiere, což je o něco lepší, i když funkce v podstatě stejný, o co mi jde, že je na něj víc tutoriálů, takže já mezi tím, co mít pauzu, budu si dělat na tutoriály, jak líp editovat a abych potom mohl natáčet ty videa, který chci, protože momentálně mi to dopadlo velice špatně, no prostě bych ty videa nedokázal ani natočit, editovat. No a teď k tomu, co vlastně chci natáčet. Poslední dobou jsem se díval dost na anime, baví mě, takže rád bych dělal nějaký videa o anime. Co zní trošku divně, protože to je dost rozdílný oproti Clash Royale a Let's Playem, ale hold, prostě chci změnit prostě úplně content. Sorry jako všem lidem, co chcete jenom Clash Royale nebo hry, ale prostě hodlám točit něco úplně jiného, chci si to vyzkoušet, bude to podle mě zajímavý, takže uvidíme. Co o anime budu točit, to ještě přesně nevím, já sám, takže nebudu radši nic říkat, abych to potom zase nedodržel, protože to bylo špatný. Takže abych to shrnul, předtím než si dám pauzu, vyjdou ještě 3 videa, první z nich bude Push na začátku sezóny, druhý bude jak counterovat a používat elity a třetí bude Smoky Man 2. Takže tak, a potom uvidíme, jak dlouho ta pauza bude trvat, doufám, že ne moc dlouho, ale to záleží na tom, jak rychle se naučím editovat s tím novým programem. Tak jo, to je všechno, co jsem chtěl říct v té informačce, doufám, že se vás moc nenudil. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a uvidíme se teda zítra při našem videu. Takže zatím, čus.